Kaliku, ty vole, Karle, tomu neuvěříš, ty vole. Ty vole, Karle, ty vole, jsem na 5 minut ve zdraví, ty vole. Jo, co bych ti ukázal, kámo? Abych ti ukázal ten náš kamrlík, pičo. No tak čekuj, kámo. Počkej. Počkej, musíme si rožnout. Pičo, rožním si jak pán. Rožním si jak pán. Hej, kámo, to je ten gaučink, jo? To je ten gaučink, jo? Čekuj to. Čekuj to, pičo. Hej, kámo, mikrovlnka, pičo. Co tu je ještě, pičo? Vařič, pičo. Počkej, kámo, je to pičí, vole. Pičo, vařič, vole, kámo, to nejlepší, vole. Čekuj to, vole. Čekuj, pičo. Televize, pičo. Televize uděláme pum a není televize, pičo, chápeš to, že teďka zase zastavím, víš co, mě jsme moc nápadní, jo, čekuj to, kámo, čekuj to, vole, tohle je pracovní stůl, pičo, čekuj to, kámo, jo, takže AKA, vole, pičo, pojď k nám, kámo, Karel srál. Karel srál. Tady hajzl nám podělal, protože do bedy prdel nenarval. Kámo, vyser se tam na ně. Ti říkám, pojď k nám za macek, a.k.a. vyvýšená pneumatika. Oh, yeah. Nic, kámo, musím balit. Čus. Zdar.